Ahoj, zdraví vás Tomáš. V tomto videu budeme pokračovat v žonglování s kruhem a míčky trošku těžšími triky. V minulé lekci jsme si s kruhem vyzkoušeli některé základní hody. Dnes přidáme trošku těžší kombinace. Začneme podobným cvičením jako minule. Tentokrát kruh ale postavíme na výšku. Míček vyhodíme do strany tak, aby přelétl kruh. Rukama kruh přechytneme a uvolněnou rukou míček zachytíme. Tím máme míček v druhé ruce a můžeme cvik opakovat dokola. Nyní míček vyhodíme stejně, tedy do strany přes kruh. Prostrčíme ruku středem kruhu a zachytíme míček na druhé straně. Několikrát si tento hod a chyt zopakujte. Až budete cítit, že vše pohodlně zvládáte, po zachycení na straně vyhoďte míček rovně nahoru, přechytněte kruh a uvolněnou rukou míček chyťte. Trénujte stejný hod a chyt také druhou rukou. Teď už umíme hody a chyty, které budeme potřebovat, abychom toto cvičení mohli provádět dokola. A takhle celé cvičení vypadá. Všimněte si, že střídáme hod do strany a hod rovně nahoru. S tímto střídáním hodu do strany a rovně budeme pracovat také v dalších cvičeních. Nyní začneme s rukou prostrčenou kruhem, tedy v místě, kde jsme předtím chytali. Míček ale tentokrát vyhodíme do strany a stejnou rukou zachytíme. Vyzkoušejte několikrát. Nezapomeňte vyzkoušet oběma rukama. Abychom i tyto hody mohli procházet dokola, musíme si ukázat druhou část. Míček vyhoďte rovně nahoru, přechytněte kruh a uvolněnou ruku jim prostrčte tak, abyste mohli zachytit míček. Pak stačí, jako při minulém cvičení, vyhodit míček přes kruh do strany a stejnou rukou zachytit. Míček máme v druhé ruce, vyhodíme rovně nahoru, přechytíme kruh, uvolněnou ruku kruhem prostrčíme a chytíme. Nyní již můžete celý pohyb opakovat dokola. Vidíte, že opět střídáme jeden hod do strany a jeden rovně nahoru. A ještě jedno cvičení. Začínáme stejně jako minule. Ruku s míčkem prostrčenou kruhem. Míček opět hodíme do strany přes kruh, kruh přechytíme, uvolněnou ruku prostrčíme středem kruhu a míček chytíme. Vyhodíme rovně nahoru a stejnou rukou zachytíme. Jestli s cvičením nemáte problém, tak si ho sami můžete stížit tím, že poté co míček vyhodíte rovně nahoru, ruka se z kruhu vyvlíkne a zachytí míček na straně pod kruhem. Křížem přes kruh, rovně chytit pod kruhem. Doteď jsme pracovali s kruhem jako se statickou překážkou. Teď vám ukážu, jak například můžete experimentovat. Zvolím tři pozice, ve kterých se bude kruh během cvičení pohybovat, a vytvořím si pravidlo, že po každém chytu přesunu kruh o jednu pozici. Dále si zvolím pravidlo, že jeden hod bude do strany a další hod bude rovně. A také, že míček vždy chytím druhou rukou. To ovšem znamená, že po každém hodu musím přechytit kruh. Když všechna tato pravidla spojím, výsledkem jsou kombinace hodů a chytů, které by mne ani nenapadly. Na závěr vyzkoušíme variaci cvičení z prvního dílu. Ležatou osmičku, kdy míček házíme ze strany do středu kruhu. Tentokrát ale budeme mít většinu času ruce křížem. Začneme tedy tím, že ruku s míčkem dáme křížem přes tělo. Pak míček hodíme tak, aby prolétl kruhem. Přechytíme a uvolněnou rukou míček zachytíme uprostřed kruhu.
Následně ji přesuneme na počáteční pozici křížem přes tělo a pokračujeme hodem do středu kruhu. Hody pak spojíme do plynulého pohybu. Výborně, zvládli jste variaci ležaté osmičky s rukama křížem. Jistě vás napadne, jak udělat variaci s rukama křížem i z druhého směru ležaté osmičky. Ruku s míčkem umístěte pod kruh a vyhoďte míček do strany. Tentokrát však na stranu ruky, ze které jste vyhodili, tedy z pravé ruky na pravou stranu a z levé na levou. A samozřejmě je nutné přechytit kruh a míček chytit křížem přes tělo druhou rukou. Přidáním plynulosti vykreslíte ležatou osmičkou i se skříženýma rukama druhým směrem. A to je pro tohle video všechno. Já vám děkuji za pozornost a budu se na vás těšit příště.